Já jsem měla teda hodně nejhorších účesů, ale už na Gimplu jsem nosila takový hodně červený vlasy, který jsem měla tady v téhle části vystříhaný fakt nakrátko a šly mi takový provázky dolů. Nicméně jsem k tomu nosila kanady a maskáče, takže myslím, že celý to bylo takový dost špatný. A druhý nejhorší účes se mi přihodil letos na začátku roku, kdy jsem si strojkem ustřihla ofinu asi tak do délky 1 cm a pak se mi všichni smáli, že vypadám jako igráček. Na svůj nejhorší účes? No, to si úplně nepamatuju, ale určitě nebyl jeden. Myslím si, že to bylo takový mikádo, asi když mě bylo 14. Prostě kazí svět.